ředitelů a ředitelcí takových organizací, tak dále samozřejmě veřejnost a občanů. V případě, že by se někdo chtěl přihlásit distanční účasti, informoval bych vás, že ředitelé se mohou souvislosti s tím, že jednacím řádem máme schválen, že byl v karanténě a chtěl se přihlásit s online, tak může učinit, nicméně nemám nikoho, kdo by toto požádal, takže tak bude to i užitelné. Pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachycen doslovně, teď na to prosím upozorním předem. Ale bych požádal, aby návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy byly podávány v ústě a pak písemně na žlutý formulář k návrhovému výboru, a rovněž aby všechny interpelace byly podávány písemně na zelený formulář, možná na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte všichni k dispozici na svých místech, další si můžete vyzvednout u návrhového výboru na levici. Občané, kteří by měli zájem se přihlásit do diskuze, prosím, aby v souladu s jednacím řádem dokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizační administrativní oddělení k mé pravé ruce a to předložit občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávání bodu programu podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písem na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence u návrhového výboru. Přihlášku občané předají před projednáváním příslušného bodu návrhovému výboru do mé levé ruce. Konstatuji, že jsme snášení schopní, ostatní, kteří zde nejsou, jsou omluveni pro tuto chvíli nebo tuto chvíli. V souladu s jednacím řádem bychom zvolili ověřovatele zápisu, dovolím si navrhnout jako ověřovatele paní zastupitelku Nečekovou Vrašálovou a paní zastupitelku Kvapilovou. Má k tomu někdo něco? Nemá, budeme hlasovat o pozastavení zvukového signálu, kde prosím pro, kde je proti, kde se zdržel. Takže pro 30, s tím, že mám hlášeno, že pan zastupitel Krokeš hlasoval také pro, pan zastupitel Zelený také pro, čili to poprosím opravit v zápisu a nikdo se nezdržel. Dále bychom hlasovali o složení návrhového výboru. Dovolím si navrhnout návrhový výbor, že by pracoval ve složení pan zastupitel Bubisu, paní zastupitelka Janovská a paní zastupitelka Horka. Má k tomu někdo něco? Nevidím, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Prosím pro, kdo se zdržel. Děkuji všichni pro a vás poprosím, abyste se zaujali svá místa u společného návrhového výboru, takže se hlasovací kartičky a jakmile tak učiníte, budeme pokračovat v jednání. Čili budeme pokračovat v projednávání a tím je vlastně navržení programu zastupitelstva městské části, který jste udrželi do svých schránek řádně v termínu a hlasovali bychom o programu tak, jak je navržen radou. Má někdo něco k navrženému programu? Nevidím, nemá, čili budeme hlasovat o takto navrženém programu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, program byl
schválen, já děkuji a rovnou přikročím k prvnímu bodu, kterým je závěrečný účet za rok 2020. Předkládám vám tento důležitý materiál, to je závěrečný účet a roční závěrka Prahy 13 za rok 2020. Dokumenty jsou vám předloženy ve formě přehledu o ročním hospodaření, který byl zpracován na základě čerpání výdajů, nákladů, provozních příjmů a výnosů naší městské části. Velmi důležité je, že závěr zprávy nezávislého auditora o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2020 zní bez, že nebyly vyčištěny žádné chyby a nedostatky. Městská část hospodařila s přebytkem ve výši 1,1 milionu korun. Materiál, který dnes budeme schvalovat, má 5 samostatných ucelených částí. První část shrnuje celkový dosažený výstavy hospodaření podle jednotlivých kapitol a tříd, včetně podrobných tabulek. Druhá část podává přehled o zdaňované činnosti, třetí část podává přehled o hospodaření příspěvkových organizací, obsahem čtvrté a páté části je zpráva auditora a roční účetní závěrka. Jak jsem již uvedl, hospodaření naší hlavní činnosti městské části Praha 13 skončilo v roce 2020 přebytkem ve výši 1,1 milionu korun. Mohu konstatovat, že významný vliv na rozpočet měla i mimořádná opatření v souvislosti s pandemií. Pozitivní trend hospodaření se projevil i v nižší podobě převodu ze zdaňované činnosti do hlavní činnosti, než bylo plánováno. Příjmy za rok 2020 byly schváleny ve výši 408,9 milionů korun, v průběhu roku byly příjmy upraveny na 591 milionů a skutečnost dosáhla výše 547,7 milionů. Výdaje na rok 2020 byly schváleny ve výši 408,9 milionů, v průběhu roku byly výdaje upraveny na částku 729,9 milionů korun, skutečně čerpání výdajů bylo ve výši 546,6 milionů korun. Souhrnně lze konstatovat, že výdaje naší městské části Praha 13 směřovaly zejména do oblasti školství, životního prostředí, rozvoje obce a výkon samosprávy, státní správy a přenesené působnosti. A nyní se pojďme podívat na čísla závěrečného účtu trochu podrobněji. Příjmy v roce 2020, stejně jako letech minulých, představovaly transfery z nejvýznamnějších zdrojů městské části Praha 13. Podíl na celkových příjmech byl cca 88 milionů korun. Důležitost a význam této skutečnosti je nesporný, je zřejmé, že městská část je skutečně ve svých příjmech závislá na dotačních zdrojích. V roce 2020 jsme přijali transfery v částce 478,4 milionů, jednalo se o transfery ze státního rozpočtu od hlavního města Prahy a zdaňované činnosti. Je lze konstatovat, že v průběhu celého roku byly naplánované transfery ze státního rozpočtu a obce naplňované plynulé příjmy. Zbývající patří do oblasti příjmy vlastních a doplní pouze strukturu příjmové části rozpočtu městské části s tím, že toto samozřejmě zohledňujeme i do dlouhodobém rozpočtovém výhledu. Daňové příjmy byly ve výši 60,3 milionů korun z hlediska objemového na zásadní podíl na plnění této třídy daně z nemovitých věcí, která dosáhla výše necelých 50 milionů korun. Oproti roku 2019 došlo k navýšení této částky cca o 11 milionů korun. Nedaňové příjmy byly ve výši 9 milionů korun. Nedaňové příjmy byly naplňovány především z přijatých úroků z běžných účtů, příjmy z pokut, pojistných událostí, splnění za zahrazení nákladů při provedení exekucí nákladů řízení dle daňového řádu. Stejně tak jako v letech minulých byly převody finančních prostředků z prodeje technologických a pohybových jednotek na krytí akcí schválených zastupitelstvem rozpočtu zařazeny až na základě obdržených faktur. Celkové čerpání výdajů dosáhlo výše 75% celoročního objemu upraveného rozpočtu. Výdajová stránka rozpočtu charakterizuje oblast neinvestičních a investičních výdajů. Neinvestiční výdaje byly za rok 2020 čerpány ve výši 441,9 milionů korun. Největšího objemu v rámci neinvestičních výdajů bylo klasicky jako každý rok v oblasti školství a dále v kapitola vnitřní správa. Investiční výdaje byly čerpány ve výši 147 milionů korun.
průběhu roku byly realizovány následující rozsáhlejší investiční akce. Výkupy pozemků, doplatek na akci výstavba učeben a nebytových jednotek na základních školách, doplatek na rekonstrukce izolace ve Varně a sanace propadlého terénu při tělocvičném mládí, spoluúčast výzvám operačního programu Praha po růstu. Zbylé investiční výdaje směřované na zajištění chovu úřadů, činností související se správou majetku a pro potřeby jednotek dobrovolných hasičů. Největšího objemu v rámci investičních výdajů bylo dosaženo v kapitole školství a v kapitole hospodářství. Informace o dluhové službě, tam závazky ze smluv o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem u základních mateřských škol domů dětí a mládeže s cílem zvýšení energetické účinnosti a snížení provozních výdajů v oblasti dodávek zemního plynu, tepla, elektrické energie a vody v roce 2020 skončily, čili jsme v tomto případě bez dluhů. A dále bych chtěl pohovořit ještě o zdaňované činnosti. Hospodaření zdaňované činnosti Praha 13 skončilo ziskem ve výši 8,8 milionů korun. To je asi na úvod k závěrečnému účtu a otevírám rozpravu tomuto materiálu. K materiálu se hlásí pan zastupitel ředitel Vaverka. Prosím, máte slovo. Dobré dopoledne všem. Já jenom velmi stručně k tomuto bodu, protože většinu a vlastně k následujícím dvou bodům, které většinou věcí jsme si vyjasnili na finančním výboru, tak já bych hlavně za náš klub tady zmínil, že my se v těchto následujících třech bodech zdržíme už z toho důvodu, že vlastně vychází z rozpočtu a z rozpočtových změn, s kterým jsme ne vždy úplně souhlasili. Tak, bez nás. Děkuji, pane zastupiteli. Dále pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat, jestli se někdy dočkáme toho, že zastupitelům budou chodit materiály v původní elektronické podobě. Ptám se na to z toho důvodu, že jednak jsme to už několikrát fungovali, že nám vadí, že se elektronický materiál v původní podobě nejdřív vytiskne, potom se naskenuje a potom se pošle. A přijde mi to, že s tímto hraničí s trapností, když schvalujeme takové důležité dokumenty, jako je závěrečný účet, a nám místo, aby to přišlo v té elektronické zadavatelné podobě, tak to stále chodí jako sken. Děkuji, proberu to s panem tajemníkem. Pan tajemník se hlásí, že může možná odpovědět, ono to skutečně má důvod. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. K poznámce pana Koláře bych jenom poznamenal, že v elektronické podobě to máte v podstatě 20 dnů před tímto jednáním, minimálně 15 dnů zákona lhůtě na webových stránkách naší městské části. Děkuji. Dále paní zastupitelka Drvová, pak opět tam zastupitel Kolář. Spíš jeden podnět k tomu, protože vlastně my tady potom schvalujeme výdaje, které v nemalé části jdou do školství a do různých jako investičních, větších či menších prostě investičních akcí. A zaznamenala jsem, že Praha 10 si udělala tak jako souhrný materiál audit těch třeba školských budov, kdy si nemohou pasportizaci jako vlastně toho stavu. A že na základě toho potom plánuje nějak jasnit ty investice větší či menší podle samotných budov, jak je má a z hlediska vlastně i zastupitelů ten vesný dokument té pasportizace se zastupitelstvo schvaluje. Takže jo, je to, myslím si, že by to bylo pro nás jako by to zastupitel prostě převadější, kdyby tady něco takového bylo, že tady to vlastně schvalujeme trošku jako ad hoc akce a určitě by to, myslím si, prospělo i činnosti úřadu Prahy 13, že by si lépe prostě mohla nevědět.
nebyl by to ad hoc, ale bylo by to na základě jako zpracovaného prostě přehledu těch potřeb. My proto máme zejména třeba na školách správcovskou firmu, která eviduje ve spolupráci s ředitelem jednotlivé potřeby. Ne všechny ty potřeby jsou reálné dělat z rozpočtu městské části. Jedna věc jsou samozřejmě havárie, které se nedají plánovat dopředu, ale další věc typu oprav budov, revitalizací nebo výměny oken a podobně, to samozřejmě evidováno máme. Zároveň se k tomu ještě snažíme přizpůsobit i naše požadavky vypsaným dotačním titulům. To nechci říct, že jenom protože jsou vypsané tituly, tak bychom chtěli utrácet. To určitě ne, takže v tomhle tom přehled bezesporu máme. A právě proto jsme i v minulosti na to najali správcovskou firmu, protože v té minulosti někdy před 8 lety to probíhalo, takže skutečně žádal pouze vždycky jednotlivý ředitel podle uvážení toho, co si on myslel, že je v té škole potřeba. Tady to probíhá v kombinace právě s odbornou firmou, která nám ty požadavky potom sděluje a zároveň i s tím, že opravy škol probíhají v závislosti na odpisech, které jsou tam vytvářeny, čili určitě v těchto věcech to není nahodilé, není to ad hoc. Na druhou stranu, ano, je pravda, že někdy může dojít k vypsání něčeho, nějakého dotačního titulu, kdy si uvědomíme, že je třeba dobré, jako ve škole Kuncova, aby jsme rozšířili kapacitu, tak přesunout školní jídelnou do jiného prostoru a z těch prostor, kde byla jídelna, udělat učebny, ale to se zase úplně jako dlouhodobě naplánovat nedá, protože tam skutečně někdy vznikne ta možnost a my tu možnost využijeme, protože i s tím souvisí nějaká ta potřeba. Pan zastupitel Kolář. Chtěl ještě poznámku k těm materiálům na zastupitelstvu. Jedna věc je, že teda je tady ten závěrečný účet, nebo když schválíme rozpočet, tak opravdu na webu předem zákona visí to v té elektronické čitelné podobě. V tom případě nechápu, proč teda to v té stejné podobě nemůže být dodáno jako ty materiály těm zastupitelům, proč se tam dávají nějaký explicitně znova vytisknutý a neskenovaný materiál, úplně zbytečná práce. A druhá věc je, že to se netýká jenom rozpočtu a toho závěrečného účtu, které musí na tom webu být, ale ostatní materiály, které byly dostávány na zastupitelstvo, tak jsou stejným způsobem vytisknuté, naskenované, ještě musím říct, že někdy opravdu v patrné podobě, když se podíváme například do registru smluv, tak ty některé smlouvy jsou na hranici čitelnosti. A nerozumím, proč se tomu tak děje. Úplně skutečná práce, jednak ze strany úřadů, a jedna, to naprosto nesmyslně snižuje práci všem, kteří s těmi materiály chtějí pracovat. Tak proto nerozumím, proč ty materiály nejsou v té původní podobě dodávány. Proberu to s panem tajemníkem, ale ne každý chce pracovat s elektronickou verzí, ale například s verzí papírovou, takže proberu to s panem tajemníkem. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Já mám dotaz, byť většina byla na výboru, ale bohužel tohle nikoli. V bodě 7, informace o přijatých čerpaných dotacích, je 588 tisíc na zpracování projektové dokumentace z Kejska Služiny, víme o to jde, a zároveň, jestli jsem dobře pochopil, tak tam proběhla rozpočtová změna na instalaci dvou stolů na stolní tenis v centrálním parku Benešina. A já jsem, jelikož je to souhrnná částka na obě dvě tyto položky, tak jsem zjišťoval, kolik tak může stát ten stůl. Zjistil jsem, že s dopravou instalací by to bylo okolo 98 tisíc, možná 10 let i levněji, nicméně životno 20-30 let, myslím, odpovídá. Jestli mi vychází dobře, že teda projektová dokumentace na skatepark Lužiny je zhruba 488 tisíc. Děkuji. Může to tak být, pokud z té položky bylo v té položce na projektovou dokumentaci ušetřeno. To znamená, že ze zbytku byly koupeny ty stolní lavice. Čili
předpokládám, že míříte k otázce, proč stála projektová dokumentace 488 tisíc. Na to vám odpovím. Vychází projektová dokumentace zhruba 10% z investice plus minus. Takže, ale dokonce tady se ukázalo, že tak, jak je ten skatepark navržen, tak by mohl stát dokonce až kolem 15 milionů korun, který měl by mít skutečně profesionální úroveň. A teď můžeme rozpoutat debatu, jestli 15 milionů korun je hodně nebo málo, jestli nakladně to mají levnější nebo dražší, ale to jsou absolutně neporovnatelné věci v tomto konkrétním smyslu. Takže myslím, že jsem vám i dokonce odpověděl na to, že ten skatepark, tak jak je navržen, včetně, ale nejenom dání prvků, to je kompletní přestavba, včetně povrchu a všeho, vychází dle projektové dokumentace cca kolem 15 milionů korun, následně by bylo vypsáno výběrové řízení, to výběrové řízení by potom ukázalo, kolik by to skutečně mělo stát. Ale není to jenom o tom, že vezmete jednotlivé prvky, které někde nakoupíte, ale je to i o tom, že musíte udělat celou úpravu, včetně výsadeb a já nevím čeho všeho. Technicky pan zastupitel Kopecký. Děkuji vám za odpověď. Mně šlo něčemu skutečně v tuto chvíli, nechtěl jsem směšovat k ceně výsledné toho projektu, ale opravdu, jestli mi to vychází dobře ty čísla, že zhruba tedy 488 tisíc ta projektová dokumentace. Děkuji. Jenom odpovím, že možná ještě o něco ta projektová dokumentace, protože u těch stolů musíte ještě zakomponovat dopadovou plochu. Tím myslím to okolo. To není jenom, že koupíte stůl, ale vy ho musíte umístit a musíte ještě okolo udělat dopadovou plochu, která je buď z nějakého materiálu takového nebo makového, čili není to čistě jenom stůl, tenisák a palka. Pan zastupitel Mucela. Dobrý den. Než bych chtěl rozpoutávat debatu ohledně toho, jestli to v Kladně je levnější, nebo to někde udělali tak, nebo onak, ale chci prostě jenom ve stručnosti zmínit, že Předbík je jeden z nejlepších skateparků v Praze, stál 34 milionů. Tento skatepark, tak jak jsem měl možnost, že je navržen podle projektové dokumentace, tak je skutečně neskromný. Na druhou stranu, já osobně to vnímám jako nevyužitý potenciál z hlediska toho, jaký je tam prostor a co tam mohlo stát. A myslím si, že těch předpokládaných 15 milionů je hodně, skutečně velmi, velmi, velmi hodně peněz v porovnání s tím, za kolik se staví skateparky jinde v republice a jinde v Praze. A že ten skatepark mohl být lepší a že pokud se, a to je především, a to myslím, že zásadní, pokud se utrácí takto významná částka, a když to řeknu úplně jako z hlediska skate community v Praze, to bude nejvýznamnější částka, která se do nějaké infrastruktury pro skateboarding a obdobní sporty investovala za posledních x let, tak by se asi měla udělat širší debata s veřejností, míněno organizovaná debata, do které budou organizovaně zapojeni lidé aktivní v té komunitě na výzvu, tak, aby se mohl přihlásit kdokoliv. Já bych to jenom říct, že je super, že se dělá skatepark, že ocenuju ten záměr, doufám, že se to nakonec postaví, ale neodpustím si tu poznámku, že je to hodně peněz a já osobně, jako člověk, který tyto hřiště používá, to vnímám jako lehce nevyužitý potenciál, jak z hlediska komunikace s veřejností, tak z hlediska koneční podoby. A není nutný odpovídat, já jsem jenom prostě tohle potřeboval říct, protože když jsme u toho, když to tady padlo. Děkuju. Ta debata probíhala i se skateovou komunitou, protože není to tak, že by tady skutečně na radnici nikdo z nás asi na skateu nejezdí, předpokládám. Na odboru životního prostředí předpokládám, že taky ne, takže byli k tomu přizváni, to jsme si nevycucali z prstů, byli účastní i zástupci Pirátů. Na druhou stranu, my nic nestavíme. My jsme zatím udělali jenom projektovou dokumentaci a teď můžeme rozporovat, to je stejně jako když stavíte novou důchodcu a uděláte veřejnou debatu, kde má být umístěna jaká postela, jak má vypadat. Jo? Tak to nebude nikdy. Ale jsem připraven a odbor životního prostředí vám poskytnout, myslím si, informaci, s kým z té komunity skejtařů bylo jednáno, protože já sám jsem se podivoval té ceně, ale bylo mi vysvětleno, že takhle je to skutečně v pořádku a rozpočet potom jde na základě výběrového řízení podle toho, jestli budou uvolněny peníze.
je vůbec, tady mluvíme pouze o projektu, který jsme udělali. A vy už teď říkáte, že projekt je drahý, nebo špatný, nebo neúčelný, ale to já skutečně v tuto chvíli nedokážu posoudit. Pan zastupitel Mucela. Děkuju za slovo, dovolte mi to pojistit na pravou míru. Já neříkám projekt je drahý, já říkám, že předpokládaná částka, kterou jste zmínil, je skutečně velkolepá. A s ohledem na to se už k tvorbě projektové dokumentace měla přizvat široká veřejnost formou veřejné výzvy. Jo, kdyby to byl skatepark za 3 miliony, tak si myslím, že jako v pohodě, že si městská část tady udělá něco ve smyslu, že jenom umístí nové herní vrchy. A když už se dělá takováhle skvělá krásná věc, mám za to, že se o tom mělo komunikovat. Tady jde o to, že se do toho měli zapojit lidi, jak si bez ohledu na to, že byli konkrétně kontaktováni předem, protože se o to nemohl nikdo, kdo nesleduje registr smluv, dozvědět, že se tu plánuje projektová dokumentace. To je moje hlavní výtka. Děkuji, pan zastupitel Vlastrňák technicky, potom bychom se vrátili zase k skutečně projednávání závěrečné účtu. Děkuji. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já bych rád reagoval na pana Mucalu, který nám tady přesně říká, jak máme teď ušetřit také peníze. Jestli s dovolením, tak s dovolením pana starosty. Já bych rád ušetřil i panu Mucalovi minimálně korunu. A upozornil ho na to, že jsou tady nějaké předpisy, aby si nasadil tu roušku zase tak, jaký má být. Takže tím ušetřil můj korunu, jestli nemá, tak já můj rád dám. Děkuji. Děkuji, to nebyl úplný materiál projednání rozpočtu. Hlásí se pan Zeman z veřejnosti, takže poprosím mikrofon, máte slovo. Dobrý den. Takový základ jako kultu. Podmínky byly dost mimořádné, dneska přišlo oku dobré. Mám tady několik poznávek. Je tam využití informačních řešení a dále napětí dělky z Čaje Vidu, že mají zkoušovat do roku 2019. Nerozumím tomu, proč do roku 2019. Druhá věc. Ta základní pamohla, my jsme se tam poslala už po třetí nějaká půda. Nevím, jestli ty předchozí byly dostatečně kvalitní. A včetně tady to je, ale nevím, nejsem technik, stále, abych se tam vyznal. To mě ještě říct překvapilo, že to je tam to tělocvičnou základní školy mládí. Ta vedena ještě mimo kras, nebývá to zvykem. Za jako slabší místo spadně považuji, že se pobyl se sváním, proč nevyšel to asi 1 300 000. Děkuji. Děkuji, já odpovím ke kaverně, tam to stejkalo ze stráně a dešťová spodní voda tam prostě udělá kavernu. A jinak poprosím potom, když tak, kdyby vám na tyto takové dotazy odpověděl vedoucí ekonomické. Děkuji. Tak, dále do rozpravy k závěrečnému účtu nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravy, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Prosím pro, kdo se zdržel. Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 10, děkuji. Rozbor hospodaření městské částky v rámci náta první čtvrtletí letošního roku, tam samozřejmě je to, je odhodněno tím, že jsme byli vlastně 3 měsíce v rozpočtovém provizoriu. Hospodaření skončilo přebytkem ve výši 324 milionů korun. Žádné závažné skutečnosti s podstatným vzhledem na rozpočet nenastaly. Největším nejvíc prostředků směřovalo opět odbor školství, vnitřní správa, samospráva a životní prostředí. Příjmová stránka rozpočtu, celkové příjmy byly schváleny ve výši 442,5 milionů korun a skutečné naplnění dosahlo 97,3. Daňové příjmy byly plněny ve výši 3,3 milionů korun. Byly to především místní poplatky, objemový nejvyšší plnění bylo dosaženou poplatku ze psů. Vliv na nižší plnění této třídy na daň z nemovitých věcí, tuto daň městská část nevybírá, správcem daně je finanční úřad a následně je nám to povolilo ukazováno prostřednictvím hlavního města Prahy. Nedaňové příjmy byly plněny vyšší 626 milionů korun.
zdaňovaná činnost městské části, celkové výnosy dosahly výše 15,2 milionů, náklady 5,7 milionů. Za první čtvrtletí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části ziskem ve výši 9,5 milionů korun. Tolik ve stručnosti na úvod a otevírám rozpravu k rozboru hospodaření městské části Praha 13. Rozpravu končí, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, proti, nikdo, 10 se zdrželo, děkuji. Rozpočtové znění za měsíc leden až květen 2021, tak jak máte důvodové zprávy i v tabulkách, s tím, že zastupitelstvo městské části bere tyto učiněné rozpočtové změny na vědomí. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu a tam zastupitel Koudelka. Dobrý den, díky za slovo. Já bych se chtěl zeptat konkrétně k rozpočtovému opatření číslo 38, kde je zmíněno, že v rámci něj bylo zajištěno, zatuším 140 000 korun, zajištěna technika pro online jednání zastupitelstva. Já jsem se chtěl zeptat, jestli v rámci toho byla teda nějaká technika pořízená, nebo jestli se jedná pouze o nějaký pronájem, to znamená, že potenciální další online zastupitelstva budou vyžadovat podobné položky. Jedná se o pronájem, předpokládáme, že pokud na podzim dojde k rozvolnění, respektive k očkování, tak to již nebude potřeba, protože i v jednacím řádu máme, že online jednání se uskutečňuje pouze, když je člověk nařízený karanténě. Čili vydávat tyto prostředky by se zdálo pro městskou část jako neúčinné k nákupu tohoto majetku. Pan zastupitel Krejčík. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Můj dotaz směřuje k rozpočtovému opatření číslo 35. Je to ta skulptura s ovečky pod skalou. Můj první dotaz je čistě takový technický, proč je to součástí rozpočtové změny a není to jaksi součástí rozpočtu. To je jedna věc, je čistě technika, ale kterou chci uvízet, to nechá pro sebe. A druhá věc je, jestli je to skutečně jako umělecké dílo, nebo to je nejprve. Že stojí to 1,5 milionu korun a přijde mi, že to není dostatečně specifikováno, nebo aspoň ne pro mě, a neznám přímo tady tu lokalitu, tak tady co tam bylo původně. A zároveň, pokud to teda bylo jako umělecké dílo, tak jestli to bylo součástí nějaké jako umělecké soutěže, že jsme došli k tomu, že to teda skutečně bude ovečka pod skalou od toho a toho autora a tak dále. Takže je to jednodušší. Ovečka je jednodušší, než se zdá. Nejdřív na tom místě bylo dřevěné letadlo. Umělecké dílo občasní rasušky z řepoly, které stálo nějaké peníze, bylo tam asi 15 let a schnilo. Natíralo se, schnilo. Museli jsme ho dát pryč, aby na někoho nespadlo. Vzhledem k tomu, že je to pod vysokým napětím, nebo v lokalitě, kde je lesy hlavního města Prahy, vysoké napětí, tam není možné postavit hlediska vydávání stavebního povolení a podobně, žádné dětské hřiště. Proto je to v zásadě umělecké dílo, na kterém si děti mohou hrát. Jak bylo vybráno, já fakt jako nevím. Když uděláme výběrové řízení architektonickou soutěž na umístění ovečky nebo orlosupa nebo já nevím koho, tak to tam nikdy nebude. To vám garantuju. Takže já fakt nemám vliv na to, jestli ovečka taková nebo maková. Pravděpodobně to vzniklo na základě rozhodnutí odboru životního prostředí v konzultaci s jednotlivými dodavateli těchto skulptur, protože stejně jako kdybyste se mě zeptal, jak vznikla sova v Centrálním parku, tak já bych vám řekl pravdu, tak já pořádně nevím. Ale je to hezký, a děti si na tom hrajou. Já to nedělám partikulárně pro sebe, protože moje děti už jsou velký a nehrajou si na to. Na tom bydlí kousek od toho moje rodiče, děda už na to taky nevyleze. Jako. Takže nebojte táta, takže v pohodě, takže takhle to v zásadě vzniklo. Děkuji. Pan zastupitel Krejčí. Já vás teda nepodezříval z toho, že byste na to lezl, ale opravdu jsem jako chtěl jenom vědět, jestli to prostě umělecké dílo, protože je na půl milion korun, je na půl milion korun a na jeden herní prvek mi to zkrátka přišlo moc. Tak. Jo, jako máte pravdu, já třeba jsem koukal kolikrát, kolik stojí dětské hřiště. Samozřejmě pořídíte z akátového dřeva dětské hřiště a měli jsme to tady za milion korun,
a do dvou let ho vymetete koštětem, tak pořídíte od švédské firmy, který stojí třeba 5 milionů korun, ale máme ho tady 10-15 let, třeba to, co je pod autobusem metra v Centrálním parku. Jo. Tam taky jsou vždycky nějaké ty keramické záležitosti a podobně. A ukázalo se, že poměr cena výkon a hlavně dlouhodobost po tomto využívání, že je lepší dát těch finančních prostředků víc renomovaných firmě. Takže asi takhle. Děkuji. Pan zastupitel Koudel. Ještě jednou dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat přece jenom návaznosti na tu předchozí otázku k nákupu, nebo teda v tomhle případě teda pronájmu té audiovizuální techniky na přenos zastupitelstva. Vnímám to tak, že ty zařízení, které tady vidím, tou předpokládám to, o čem se právě bavíme. Chtěl bych se zeptat, jestli v tuhle chvíli, když už to teda jako natáčíme, streamujeme, jestli to posíláme i někam ven, jestli to ubyvatelé městské části v tuhle chvíli mají třeba možnost někde sledovat ten stream, který to vzniká. Je to čistě zařízení na to, aby v případě nařízené karantény mohli zastupitelé hlasovat z domova. Nikam jinam to nejde. Pan zastupitel Krejčík. Mám se jenom doplnění, já jsem se asi nedozvěděl odpověď na tu otázku, proč je to rozpočtová změna, nebo to součástí rozpočtu, jenom děkuju. Já jsem to nezdůraznil, protože to letadlo schnilo někdy v únoru. To, co tam bylo předtím, na rozpočet byl schválen. Děkuju. Tak, nikdo se nehlásí, končím rozpravu k rozpočtovým změnám. Zazním z důvodou se tam bude hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 10, děkuji. A dalším bodem je materiál obligátní informace z hodnocení použitých prostředků městské části 13, který máte v tabulkách jasně vidět, kolik máme finančních prostředků, kde a na kterém účtu. Teď dám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Pětka je žádost o účelovou finanční dotaci na rozvoj sportu. Jenom na úvod bych chtěl říci, že nás oslovil Sokol Stodůlky s tím, že tréninkové hřiště, které mají uděláno za tou svojí hrací plochou, už má něco za sebou z hlediska toho povrchu, že navíc jsou tam v nájmu, je to náš pozemek, a že by bylo vhodné a nutně by potřebovali rekonstrukci tohoto hřiště. Omlouvám se za to, že jste dostali až na stůl nabídku, která zde je zmiňována, to znamená od firmy A-Sport Produkt, kde jsou rozpočtovány položky. My jsme to v radě měli, ale vypadlo to z materiálu do zastupitelstva, za což se omlouvám. Takže dále, že ten části toho povrchu, který je nevyhovující, ale přesto jsou tam některé části, které ještě jsou v pořádku, že by přesunuli na hřiště a opravili hřiště na ohradě, kde taktéž trénují, takže z tohoto vychází, z té nabídky vychází i ta finanční částka a je to čistě na našem rozhodnutí, zda podpoříme Sokol Stodůlky touto nemalou finanční částkou. Děkuji, otevírám rozpravu, pan zastupitel Krejčík. Já mám dvě otázky. Jedna je čistě technická. A to konkrétně tak, kdo bude předvídat vlastně tu stavbu, protože je to na pozemku městské části. To je jedna věc. Druhá věc je, děkuji za ty doplňující materiály. Jak jsem studoval tu produktovou nabídku té firmy, který vlastně má být jako ten umělý trávník, tak krom toho, že teda ta třetí generace je asi dneska nějaký standard, tak vlastně se tam nedozvídáme to, co za ty peníze jako dostaneme, opravdu, jaký povrch dostaneme. Tam je totiž napsáno jako Typeter Atomic Pro a zároveň Typeter
championship, jo. To znamená, že bych to, jako aspoň to jsem viděl, i tu produktovou nabídku, tak my můžeme to být nejlepší, nebo to nejlepší, jako z té třetí generace. A teď si myslím, že bylo fajn jako vědět, co tam dostaneme, protože ty peníze asi nejsou třeba úplně velký, za kolik co se dělá jako právníky v Unii v Praze, ale víte mi, že to jako není opravdu specifikovaný, co ten spor dostane. Ne, já děkuji za ten doplňující dotaz, protože myslím si, že to bude právě třeba, a je tady zástupce Sokola, určitě to bude vnímat, protože tam to je tak, že my dáváme peníze, teoreticky mohl Sokol napsat, chceme umělou trávu, dejte nám 1,2 milionu a hotovo. Jo. A my to vyúčtujeme následně, tak jak to probíhá prostě při jiných dotačních řízeních, tady jsme chtěli vědět skutečně, jak by to tedy mělo vypadat s tím, že my dáme peníze, Sokol za to nechá udělat na našem pozemku své hřiště, protože ten dar v tom případě bude Sokolu z Tobolky. A předpokládám, že oni si ohlídají, tak jako v minulosti, aby to bylo to, co je pro ně vyhovující. A nám to musí řádně vyúčtovat, tu dotaci. Ale rozhodně jim nebudeme hovořit a mluvit do toho, jaké generace má být ten trávník, nebo jak to přesně má být, protože v tom skutečně nejsme úplně na to jako erudovaní. Stejně tak je to v zásadě při dalších dotacích, které poskytujeme. Potřebujeme vždycky vyúčtování. To je pro nás důležité, ale ten samotný nákup toho konkrétního produktu je na tom, který je ten obdarovaný, který obdrží ten dar. A sám si ho přebírá potom. Pan zastupitel Loverka. Dobrý den, ještě jedno. Asi tady k tomu proběhla debata na finančním výboru i potom na samé korespondenčně. Vlastně tady o té investici jakoby asi není třeba debatovat, protože asi je jasné, že je to užitečná záležitost. Ale to, co mi nebylo jasné a vlastně ani potom nebylo složitelně objasněno, je vlastně to, že to poslalo k ekonomii. Jak jste zmiňoval, jedná se o náš pozemek, takže pokaždé to bylo klasicky v rozpočtu jako investice do našeho pozemku, tak by vlastně se o tom žádná debata nevedla, bylo to vlastně všemi podpořeno, ale proč vlastně je tady vlastně žádost o dotaci na vlastně opravu pro údržbu, nebo vlastně nový povrch na našem pozemku, proč to není děláno, takže vlastně, když městská část řekne, dobře, my to opravíme a je to opravdu na to vlastně městské části, když je to náš pozemek. To bychom se dostali do debaty typu Viktorie Žižkov. Jakým způsobem, jestli když je tam ten klub, jak je to s pozemkem a podobně. My to u nás máme poměrně přehledně a jasně a transparentně v tom, že my jsme dlouhodobě pronajali hřiště Sokolu Studůlky s tím, že on se stará o to, jak to tam bude. V případě, že mu nestačí peníze, a to není v té smlouvě, to je skutečně na uvážení zastupitelstva. Sokolové se snaží sehnat z fotbalové asociace peníze, z dotací různě, podobně, což se v minulosti povedlo i třeba od sponzorů. A teď se zjistilo, že je tam nevyhovující, nebo nezjistilo se do teď, on to samozřejmě postupně nějak to hřiště stáhne, to tréninkové hřiště, že by ho potřebovali, městská část disponuje penězi na sport z výherních automatů, a byli jsme osloveni, zda bychom nedali finanční prostředky na tuto konkrétní věc, s tím, že je to dar městské části Sokolům a oni si za to udělají to hřiště, ale zase my jim nebudeme hovořit do toho, my chceme, aby vyúčtovali, že tam skutečně udělají ten umělý povrch, že ty peníze nepoužijí na nic jiného. Ale takhle to dlouhodobě funguje, tím nechci říct, že když to takhle dlouhodobě funguje, že je to správně, že to nemůže být jinak a podobně, jo. Ale ten dlouhodobý pronájem se nám jevil jako dostatečný, protože zase jsme se jako městská část nechtěli zbavovat toho pozemku, nechceme se ho zbavovat, protože pak bychom neměli už jako žádný vliv na to budoucí politické reprezentace. Takže takhle nějak bych řekl, že vám vysvětluji, jak to víceméně je s hřištěm a ze Sokolem Stodůlky. Petr Zeman doplní. Dobrý den, dámy a pánové. Pro zjednodušení je to úplně stejně, jako kdyby to hřiště, ten pozemek patřil komukoliv jinému.
ta dotace vůbec nesouvisí s vlastnictvím toho pozemku, který je pod tím. To znamená, zrovna tak by mohl Sokol Stodolky požádat o úplně stejným způsobem o tento příspěvek, i kdyby ten pozemek byl, nebo kdyby to ještě stalo na pozemku kohokoliv jiného, což mimo jiné běžně bývá, protože dáváme dotace z těchto zdrojů i na zařízení, která vůbec nesouvisí s majetkem městské části. Pan zastupitel Navrka ještě technicky. Já opravdu jenom stručně, tak to smysl dává, jenom jsem chtěl zeptat, co to přesně znamená ten dlouhodobý pronájem, zda smlouva je nějaký, no, přesně, jestli to jako na dobu neurčitou, nebo je to nějaký... Ne, je to fixně vázaný a dokonce v budoucnu tady pravděpodobně budeme mít další žádost o prodloužení toho pronájmu. Z toho důvodu, že tím, že není na dobu neurčitou, kdyby byla na dobu neurčitou, tak si nemohou žádat o nějakou dlouhodobou dotaci, protože na dobu neurčitou je, že máte 3měsíční výpovědní lhůtu a jdete. Takže tam to, teď vám fakt neřeknu, do jakého roku to je, ale vím o tom, že bude předložena určitě další žádost, právě aby Sokolové mohli žádat ze státního rozpočtu, z fotbalového svazu, dotace dlouhodobé na něco jiného, tak tam potřebují tu fixní dlouhodobou smlouvu, anebo vlastnictví pozemku, ale nestačí tam smlouva na dobu neurčitou. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Částečně už jste mi odpověděl, které se připojují k dotazu kolegy Valerky, proč na našem pozemku si to tedy nepostavíme sami, nebo nezrekonstruujeme právě i právě ale pro potřeby Sokolu. A tím ještě se dostávám k tomu, že děkuju, že tady je zástupce Sokola, jelikož nebývá zvykem, a mělo by to být doménu zvykem, že je žadatel o dotaci přítomen. Ale jestli tedy chápu, že jste vysvětlil, tak kdyby náhodou se Sokol rozhodl přesunout, tak si ten trávník vezme s sebou, když to řeknu v nadsázce. Děkuji. Tak si ten trávník vezme s sebou, asi jo, protože by zrádně vyúčtoval dotaci, takže teoreticky by mohl. A ještě k tomu pozemku, proč to neděláme my? Já se dlouhodobě myslím, že vždycky ten, který má zájem a rozumí tomu, co by tam měl mít, tak je v tomto asi jako lepší hospodář, když je to konkrétně třeba tato dotace. Oni Sokolové si to tam samozřejmě nad rámec ještě udržují, sekají tam trávu a podobně. My bychom taky správně měli třeba sekat trávu tam jako městská část, protože je pozemek náš, tím myslím to okolní a podobně. Ale funguje to, řekněme, tak, že i tím pádem ten samotný nájemce má daleko lepší vztah k tomu místu, které si sám obhospodařuje, nějakým způsobem tam na tom působí. Pan zastupitel Kopecký. Děkuju. To máte jistě pravdu, že k tomu má bližší vztah a zároveň, jak jste zmínil už před chvílí, je více edukován k tomu, aby rozhodl, který povrch mu bude vyhovovat nebo nebude. Ale pokud bychom tímto způsobem zhodnotili ten vlastní pozemek sami za podobné peníze, tak v případě, že by se Sokol náhodou rozhodl odejít, tak nám ten právní zbyde a může se použít pak další sportovní aktivitu na naší městské části. Děkuji. Já jenom takový zamyšlení. Pravděpodobně jo, ono tam vyšlo potom o to, jestli Sokol by nám to měl předat, tam je to ve smlouvě ve stavu, který to přebíral, o to tam přebíral s nějakým právníkem, takže by tam možná musel vyměnit právník a dát tam nějaký jiný, ale to už jsme v nějakých těch. Já se zeptám, Václave, nechcete odcházet jako Sokol, co to dávám, že to nechcete. I mě jenom, jestli chcete odcházet nebo ne. Nechtěj, dobrý. Tak, dále k tomuto materiálu hlásí se někdo? Nehlásí, děkuji, takže zazním zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 31, kdo proti, jeden se zdržel, děkuji. Tak, šestka vyslovení souhlasu se vznikem pracovně právního stavu s městskou částí a členem zastupitelstva městské části. V zásadě se jedná o to, aby zastupitelstvo vyslovilo souhlas s městskou částí a členem zastupitelstva v případě voleb do poslanecké sněmovny.
zbytek důvodové zprávy. Teď dám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je poslední pro, kdo se zdržel, proti. Pro 32, nikdo proti, zdržel se jeden, děkuji. Tak, bod číslo 7, rozšíření kompetencí člena rady městské části pana Michala Drábka o oblast podpory pro družstevní bydlení. Tam v zásadě je to v důvodové zprávě, jaký je ten důvod, takže otevírám k tomuto bodu rozpravu. Pan zastupitel Kraus. Dobrý den, děkuji za slovo. My jako klub TOP 09 to podporujeme, protože je to, myslím, ku prospěchu občanů městské části. Děkuji. Děkuji. Nikdo se dále nehlásí. Jo, ještě pan Drábek. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem chtěl vyjádřit poděkování nejenom tedy klubu TOP 09, ale i vlastně zástupcům všech klubů zastoupených zastupitelstvu, neboť jsem měl tu čest s nimi v průběhu tohoto roku jednat. Samozřejmě v tuto chvíli máme pouze nějaké předběžné pracovní materiály, neboť musíme reflektovat jednak materiály, které schválilo zastupitelstvo hlavního města Prahy, a jednak musíme reagovat na případné nabídky a návrhy Ministerstva pro místní rozvoj, nebo už na začátku jsme spočítali s jistou formou dotačních titulů. Takže ještě jednou vám děkuji za podporu a žádal bych vás, abyste tuto podporu zajistili u vašich zastupitelů na magistrátu hlavního města Prahy. Děkuji. Děkuji, pane zastupiteli. Dále do rozpravy hlásí se někdo? Nevidím, končím rozpravu, budeme hlasovat o bodu číslo 7. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 22, proti nikdo, 10 se zdrželo, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 8 je dodatek číslo 7 zřizovací listině střediska sociálních služeb Praha 13, kde máte v důvodové zprávě napsáno vlastně, proč se to dělá, nicméně není tam napsáno to, o co bych chtěl požádat pana ředitele střediska sociálních služeb a zároveň potom i sociálku, že bychom po schválení tohoto materiálu udělali kompletní znění celé zřizovací listiny, abychom neměli prostě několik dodatků, komplikované nějakým způsobem se v tom orientovat, takže po schválení tohoto, že bychom začali, nebo že by se začalo pracovat na kompletním znění. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, děkuji, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 9 je podnět na pořízení změny územního plánu. Zní to možná komplikovaně potom to, že ZP, parky, zahrady a tak dále. Nicméně je to poměrně jednoduché, je to jak v důvodové zprávě, tak na tom nákresu. Jedná se o pozemky na točině busu na Velké ohradě, s tím, že nám je to křižovatka Červeňanského, Jánského a Karla Kryla, s tím, že z akce Bezpečná cesta do školy, která byla vypsána a bylo to diskutováno i s občany Prahy 13, zešlo, že by se rozšířil podnik, rozšířila se celá ta točna, na ní by potom následně mohly stát i autobusy, které by odjížděly s dětmi třeba na školy v přírodě a podobně. Ale bylo by potřeba uvést do nějakého stavu tak, aby to vyhovovalo územnímu plánu, takže proto bychom chtěli požádat hlavní město o úpravu a došlo by k rozšíření točny a k lepší cestě do školy Jánského. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám. Pan zastupitel Kopecký ještě. Pardon za to pozdní přihlášení, děkuji za to. Já jenom
dotaz, proč vlastně měníme územní plán, když chodník lze postavit i ve stávající úpravě. Samozřejmě je tady na místě to, tedy, že chceme místo pro odjezdy autobusů od školy, ale že ta stávající točna tam už stojí a je tedy v tom stávajícím územním plánu takhle to tam zaneseme. A jestli by teda na místě, pokud chceme část změnit, nebo potřebujeme jen část, které nemusíme celek, není na místě rozdělit ten pozemek na víc parcel. Děkuji. Rozdělit to není třeba na víc parcel, protože tam to není nutné a mělo by tam být právě k rozšíření té točny, k většímu zkapacitnění a tam už je nutná změna územního plánu. A na to nás právě upozornil IPR. IPR nám sdělil, že právě toto je potřeba udělat, aby mohlo dojít vlastně k tomu, co vyšlo z projektu Bezpečně do školy. Tak, dále do rozpravy. Nikdo se nehlásí. Pan zastupitel Zeman. Pan ex-zastupitel Zeman. Dobrý den. Mám k tomu na tím dosti velké pochybnosti. První věc je, ta točna je hodně velká i tak, na to, že ano, se vás nejezdí tolik. Druhá věc je, pokud jsem měl jižní stranu, to asi chodí takovou, kdy pouze z jediného domu tam, na kraji Pilavě, a to už jako není nějak mnoho. Tam se povedlo zlepšit bezpečnost tím, že se ten přechod na té severní straně točny rozdělil na dvě části pro každý směr. Že se tam některé řeči prohánějí dosti vysokou a nebezpečnou rychlostí, to je pravda. A jako myslím, že si jako se zabírá další zelení a není dobré, ty mohu se na to jen děkuji. Děkuji. Dále do rozpravy k tomuto materiálu na mikro přihlášeného končím rozpravu po zadním zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Proti 4 se zdrželi. Děkuji. Bodem číslo 10 je vykoupení pozemku KU Strunky zastavěnými částmi. Standardní materiál to jsou ty kupy, které tady průběžně realizujeme tak, jak nám reagují jednotliví vlastníci těch zmíněných pozemků. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Je prosím pro, proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Předávám slovo panu místostarostovi. Já děkuji, takže materiál číslo 11, odstranění duplicitního vlastnictví pozemku. Máte poslán důvodové zprávy, jedná se o historické rezidum, ze kterého to toto řešení vyplynulo. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, děkuji, dávám na slovo 2, prosím pro, proti, kdo se. Pro 29, zdrželi se 3, nehlasoval 1. Děkuji. Po číslo 12, prodej pozemku v parcelního čísla 21.8.7.7.7.7.7.3. Opět máte popsanou důvodové zprávy, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, pozadím úkol signálu, kde prosím pro, zdrželi se. Pro 29, drželi se 2, nehlasovali 2, materiál byl přijat, děkuji. Materiál číslo 13, smlouva o smlouvě budoucího řízení služebností pozemků parcelních čísel následujících společnosti CETIM, souvisí to s ukládáním technologií, máte popsáno v důvodové zprávě, dávám hlasovat, kde se tím pro, proti, držel se. Pro
32, jeden se držel, materiál dobře, děkuji. Bod číslo 14, smlouva o smlouvě budoucí zřízení služebnosti, obdobný materiál jako předchozí, máte poslán v důvodové zprávě, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, dávám hlasovat, kde prosím pro, proti, zdržel se. Pro 32, jeden se držel, materiál dobře, děkuji. Následuje materiál číslo 15, prakticky obdobný předchozím dvěma materiálu, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, dávám hlasovat, pozorním do toho signálu, pro, proti, zdržel se. Pro 31, zdržel se jeden, nehlasoval jeden. Materiál dobře, děkuji. Dále materiál číslo 16, smlouva o zřízení věcného břemene pozemku v souvislosti s vynocenou přeložkou kabela o vedení. Máte popsáno v důvodové zprávě, opět se jedná relativně standardní materiál. Otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu. Pozorní jako signál, kde je pro, proti, držel se. Pro 33, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, materiál dobře, děkuji. Následuje materiál číslo 17, to je standardní materiál, podobně jako některé předchozí. Otevírám rozpravu. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, dávám hlasovat, kde je pro, proti, zdržel se. Pro 32 jen nehlasoval, materiál dobře, děkuji. Materiál číslo 18, smlouva o smlouvě budoucí nasycení věcného břemene, pozemku, opět v řadě standardní materiálu, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, dávám hlasovat, podobný tuto signálu, proti, držel jsem. Materiál číslo 19, smlouva o smlouvě budoucí nasycení věcného břemene, v zásadě obdobný, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, nedávám hlasovat pozorní rukou signálu, pro, proti, držel se. Děkuji. Máte rád dobře přijat. Předám slovo panu starostovi, panu materiálu. Já děkuji za přísné, rychlé hlasování. Děkuji, musel jsem to pan místo starostovi trošku pepřit. Tak, bod číslo 20, zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, otevírám rozpravu k tomuto materiálu, který prošel kontrolním výborem. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dále máme, dále jenom dejte si na vědomí informaci k výroční zprávě o činnosti střediska sociálních služeb. Dále otevírám bod dotazy a interpelace. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych měl dotaz asi dílem na pana starostu, dílem na pana radního Drábka. Z jakého důvodu nejsou do systému rozklikávací rozpočet nahrány žádné údaje pro tento rok, když jsme již v polovině roku? A druhý dotaz, jestli plánujeme nahrazení tohoto systému systémem CityVisor, který poskytuje magistrát zdarma, včetně jeho údržby, a umožňuje rozklikávání až na úroveň faktur a je uživatelský nesrovnatelně přehlednější a mnohem rychlejší. Pane tajemníku, můžu se jen zeptat, proč rozklikávací rozpočet ještě nefunguje. Na to druhé vám odpovím, to prověřím když tak na hlavním městě, ale já myslím, že náš rozklikávací rozpočet vzhledem k počtu přístupů, který měl v loňském roce, tak není potřeba nějak měnit.
Pan tajemník, proč nejde rozklikávací rozpočet, jo, pro letošní rok? Nemám žádnou informaci, že rozklikávací rozpočet pro rok 2021 je nefunkční. Takže prověříme, já jsem to taky nezaznamenal, jo, ale netvrdím, že to tak není. Nevím. Pan zastupitel Kovář. Tý nefunkčnosti stačí si zajít na tu stránku, počkat si 34, než se to celé načte, pokud zrovna u toho neusnete, nejde nikam jinam. A pak vidíte, že tam prostě není nic pro tento rok. Ostatní roky, když člověk si překlikne a počká další půl minuty, tak se to teda laskavě načte, ale pro tento rok nic. A co se týče teda těch počtů uživatelských přístupů, tak já naprosto chápu, teda proč tam nikdo nechodí. A to je ten důvod, jeden z důvodů, co jsem řekl před chvilkou, že to prostě neskutečně dlouho trvá. Ten systém je naprosto tragický z toho pohledu z uživatelského zážitku naprosto nepřehledný. A nedá se z toho nic zjistit, než základní údaje vůbec se nedá nikam duplikat na tož úroveň faktu. Tak to je ten důvod, proč jsem se ptal, jestli nebude nahrazen systémem, který je mnohem rychlejší, přehlednější a užitečnější. Prověříme funkčnost. Pan zastupitel Braus. Děkuji, já jsem tady zkoušel funkčnost rozklikávací rozpočku, já jsem chvíli na zpoždění. Omlouvám se. Takže já mám jenom drobnou připomínku, nebo spíš dotaz, směrem asi v životním prostředí. Jako pejskař mám zkušenost, že by bylo možná lepší, kdybychom zde pitliky na exkrementy psí nahradili mikroternovými, protože se to mnohem lépe sbírá a je to mnohem praktičtější, takže se by tohle pošlo třeba. Je to taky na jiných městských částech. Děkuji. Děkuji, já zase na druhou stranu, vzhledem ke svém žaludku, když vidím v tom mikrotermovém pitlíku, že je to vidět, a v tom papírovém to vidět není, tak zase, abychom pak nezbírali po lidech něco jiného. Třeba vidět, jak se to matláte mezi prstama, vy tam máte mikroterm, jo? Takže to je skutečně věc názoru, ale jo, rozložitelnost, ekologie, rozložitelnost toho pitlíku. Pan zastupitel Krejčí. Já jenom, když už se tady narazilo na to pejskaření, protože to s tím trošku souvisí, ale chtěl bych asi poděkovat, předpokládám, že to vychází z iniciativy okolo životního prostředí. Tak jako kvituju s politikem to, že tady máme teď po ty neposekaný pásy, právě, že se tam zachovává nějaká ta louka. Jsem za to strašně rád a doufám, že to bude jenom pozitivní, jako ohlasy, předpokládám, že to tak asi úplně nebude. Ale jsem rád, že se to udělalo a myslím si, že obecně jako životnímu prostředí to tady strašně prospěje, minimálně se do té biodiverzity. Děkuju moc. Děkuju. Opět je to růsečné trošku a teď... je to trošku růsečné, protože já fakt zase z vlastní zkušenosti vyjmenom mladšího syna alergika. Shodou okolností zrovna máme doma čističku vzduchu, já nevím co všechno. A teď je zrovna to období. Takže za celou noc posmrkal prostě celý ten těch papírových kapesníků. Takže on je to, já nejsem proti sekání, chraň Bůh, ale má to nejenom, teda pro sekání, má to nejenom svá pozitiva, ale i svá negativa, zejména v sídlišti třeba, kde prostě žije spoustu lidí a dětí s alergikama. To jenom je taková řečnická, jako jo, že nejenom ta biodiverzita, ale i tyhle ty věci jsou pro někoho z druhé strany třeba nepříjemné. Pan starosta. No, já v podstatě to tež, já jsem chtěl hrozně poděkovat mi odboru životního prostředí, protože jsem taky těžký alergik. Takže mám taky nesmírnou radost, že jsou neposekaný teda vina. Pan zastupitel Krejčí. Já jenom navážu do té řady těch alergiků. Já jsem teda taky alergik a jako hod, tady to období je asi pro nás těžký jako pro všechny, ale už to musíme brát tak, že tady žijeme jako na určitý vyklíčený místy od přírody a tak bychom to asi tak měli brát a je to taková jako ulitba tomu, že pokud jsme tady na návštěvě. Děkuju. Doufám, že to budete brát i v případě staveb třeba takové věci. Že jsme tady tak nějak pospolu a že to musíme brát, že tady všichni žijeme. Děkuji. Tak,
dotaz interpelace, ano? Jo, pan X zastupitel. Dobrý den. Trochu mě překvapilo, že si poté různé anabázy s koronavirem, která se bohužel neskončila, pokud jsme tady kromě výdajů dělala proti koronavirovému opatření, jsme se k tomu vůbec nedostalo. Ono, je to taková jedna věc, kde nevím, jestli se dělá dost. No prostě vzhledem k tomu, že vládne a možná jsme ještě zadečlává na vykázení, která bohužel tomu koronaviru nahrává, nevím, jestli se tady udělal tohle směru dost. Ono to nemusí ani moc spát, nebo téměř žádné, to je jedna věc. Druhá věc, co pozoruju ve stejné souvislosti, protože jsme jenom dali s tím, že jsme nahrnul samozřejmě spoustu lidí, významná část se absolutně neumí chovat. A plně to tam dost nevybírají, to se zase trochu sklidnilo. Zase, nevím, jestli se tady všechny možnosti, jak třeba vybudeme působení, využít prostě k tomu vyčerpali, ale spíš by řekl, že ne. Chápu, že část lidí ve volice těžké. Děkuju. Samozřejmě vždycky se dá udělat něco líp, abych mohl vygenerovat loňského roku, vlastně uvěra loňského roku, co všechno se udělalo. Dá to se dá namítnout, že se mělo udělat jinak nebo víc, takže já nechci zabíhat do podrobností, ale k aktuální situaci domnívám se, že se podařilo to, že máme na Praze 13, teď budu mluvit za Prahu 13, a poměrně dost testovacích center. A důležité, za důležité pokládám, že se podařilo tady udržet očkovací centrum v Praze 13, protože byl takový směr a nápad, že by všichni měli jezdit do O2 Areny, což je někdy nepraktické. Za dobu fungování očkovacího centra tady vedle radnice byly dvě takové vlny, kdy jsme od krajského koordinátora dostali informaci, že není dostatek vakcín a proto to vedlejší očkovací centrum bude zrušeno. Nakonec se to podařilo udržet, za což bych chtěl všem, kteří se to zúčastnili, moc poděkovat, protože ne každý je mobilní a může si dojet zrovna do očkovacího centra, které má nejmenší frontu lidí a podobně. Takže za to bych chtěl poděkovat. No a ohledně ukázněnosti lidí, to je zase úhel pohledu. Někdy můžete to vnímat, že jsou neukáznění lidé, já zase jako pozitivní člověk si myslím, že se to podařilo docela zvládnout dobře, že ukáznění jsme, ale jste si vždycky pomohli. Paní zastupitelka Horká. Dobrý den. Já paní oslovili mě občané z Řekury s takovou žádostí vlastně se na pana inženýra Tomáše Krivíce. Vlastně náš stavební odbor vydal stavební povolení společnosti Dojem Malá Skála na stavbu komunikace a zpevněné plochy. A vlastně stavební řízení nebylo vyvěšeno na úřední desce, které chtě nás ani městské části Řekory. Stavební úřad stanovil sám úplně vlastníků, přitom dotčení občané s uvedenou parcelou přímo sousedí. Ostatně se dozvěděli, až když začal stavební toho 20. května bourat jednou ze čtvrtky průmony. Navíc v současné době probíhá soudní řízení s developerem o určení vlastnictví tělesa komunikace průmony, takže občané žádají o zrušení rozhodnutí vydání stavebního povolení staviteli a vrácení k novému projednání s tím, aby byly účinky řízeny. Děkuji, bude odpovězeno písemně v rámci samosprávy, samozřejmě pouze také budu moci v rámci státní správy, to znamená stavebního odboru, tam také jenom informace, které navíc je to ještě jiné území, jiné městské části, tak skutečně pouze to, co bude z hlediska zákona možné. Pan zastupitel Kraus. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl jenom ohlásit výsledky svého testování rozklikávacího rozpočtu. Odezva je nestabilní a opravdu tady hlásí, že k dispozici nejsou na rok 2021 žádná data. Tím to hlásím, že to tak je. Děkuji a poprosím pana tajemníka, aby zjednal nápravu, případně informatika a paní místostarostka Pestulková. Tak, tímto končím dotazy a interpelace, dále dávám Tygra Potrucné. Pan zastupitel Kopecký. Děkuji.
Děkuji. Já si budu různé dovolím pozvat veřejnost na projednání, na veřejné projednání projektu Udržitelné městské mobility paní 13, které se uskuteční ve středu 23. června od 17 hodin. Děkuji. Děkuji, asi dovolím pozvat veřejnost na koncert Pro Park, který se uskuteční poslední prázdninový den před dnem školy. Dále vás zvu všechny do parku, protože když bude hezky, tak se tam dá hezky chodit. Dále paní zastupitelka Ječeková. Tak všechny zdravím a děkuji panu Kopeckému, že supluje činnost místní agendy 21. Teda špatně jsem se vyjádřila, supluje, spíš doplňuje, protože už jsme veřejnost zvali. A jelikož teda v agendě nejste, tak vás doplním, že ještě zvu obyvatele na 12. července na další veřejné projednávání, a to s tématem Tlumačovská veřejný parčík u dvojčat. Děkuju. Takže jsme se všichni pozvali. Super. A já tedy končím dnešní zastupitelstvo. Chtěl bych vám popřát krásné prázdniny, hlavně v klidu, ve zdraví a uvidíme se nejpozději v září po prázdninách.